Minulý rok jsme prozkoumali mosty mezi Prahou a Českými Budějovicemi. Letos se podíváme na úsek České Budějovice a Šlipno. Celkem se můžete v 7 nových dílech těšit na 21 mostů, kterými vás provede celkem 5 moderátorů. Uvidíte také naše zážitky z cesty, plno zajímavostí a to, jak vlastně taková cesta křížem krážem vypadá. A pokud ho chcete vidět, přijďte 22. února do divadla Kámen, které změníme na Kino Kámen a v premiéře vám tento film pustíme. Těšíme se na vás.